Tak, téma číslo 1, druhy materiálu. Budeme používat pouze pleteniny, to znamená pružné látky. Jsou pružné samy o sobě tím, že jsou vlastně vyplétané. To je rozdíl mezi tkaninami a pleteninami. Takže pouze pleteniny a pouze pleteniny s příměsí elastanu. To z toho důvodu, že pokud máme pleteninu, tak ona sama o sobě pruží do šířky, ale už nemusí pružit do délky. Což je ale u spodního prádla problém, proto potřebujeme příměs nějaké elastické látky nebo elastického vlákna. To znamená likra, spandex nebo elastan, aby ta látka vlastně pružila i do délky. Úplně nejvíc doporučuji bavlněné látky, přeci jenom se jedná o spodní prádlo, takže preferuji vlastně ty přírodní materiály, bavlna, viskóza. Z bavlny se nejlépe šije. Pokud chcete, můžete používat například bioúplet, což je tento. Dávejte si ale pozor, aby tam opravdu byla příměs té elastické složky. Tady to je bioúplet, kde ta elastická složka je, takže ta látka pruží v obou směrech. Pak jsou ale samozřejmě bioúplety, jako je třeba tento, a to je většina případů, kde vlastně ta látka pruží po šířce, pruží vlastně díky tomu, že je to pletenina, ale v délce nepruží vůbec. Ty materiály se použít dají, ale nejsou úplně nejvhodnější. Takže nejlepší je takhle slaboučký úplet, tady to je takzvaná tričkovina, většinou je to gramáž tak kolem 140 gramů. Tak, další materiál, který můžete použít, je úplně klasický bavlněný úplet. Tady už je vidět, že je o malinko silnější vlastně než ta tričkovina. A dá se taky použít. Takhle vlastně pruží po délce i po šířce hodně. Vlastně ten elastan, likra nebo spandex by měly být obsahově minimálně 5% v té látce. Když to bývá kolem těch 3%, tak ty látky pruží poměrně málo, takže od 5% výš. To je bavlna. Na nějaké silnější spodní prádlo, dejme tomu třeba zimní, pro děti, můžete používat i náplety. Tady to je hladký náplet, patent, a on velmi pruží. Po délce už míň, ale v šíři pruží hodně. Je silnější gramáž, takže, jak říkám, na nějaké zimní spodní prádlo taky se dá použít. To jsou bavlny. Pak vám tady ukážu, tady je viskóza teda, ale vlastně dá se sehnat i v bavlně. A je to French terry. Někde to seženete pod úpletem, někde pod teplákovinou. V podstatě jde o to, že je to poměrně tenká látka a z rubové strany má takové typické smyčky pro nepočesanou teplákovinu. Takže vzhledem k tomu, že je to tenčí látka, tak někdo to prodává jako úplet. Vzhledem k těm smyčkám někteří prodejci to prodávají jako teplákovinu. Vlastně tady ten druh látky, French terry, je hodně pružný. Po šířce i po délce, takže je vhodný. Je malinko silnější, než jsou klasické úplety, takže zase vhodný na nějaké zimní spodní prádlo, na nějaké dětské zateplené na lyže třeba. Tady je úplně klasická teplákovina. Nepočesaná, má ty smyčky z rubu. U teplákovin si dejte pozor na to, že většina, opravdu většina teplákovin víc pruží po délce a v té šíři pruží míň. Tady u té látky to nevadí, protože ten vzor není nikam orientovaný. Pokud bychom měli ale orientovaný vzor, tak se může stát, že bychom ho museli polohovat obráceně a vzor by nám šel vlastně jakoby z jedné strany na druhou a ne ze zhora dolů. Takže to je problém. Ta teplákovina je zase silnější, takže na nějakou zimní variantu dá se použít. Z těch přírodních materiálů tady mám ještě tento úplet a to je bambus. Bambus je velmi tenunký, respektive prodává se v různých druzích té gramáže, nicméně nejčastěji je to právě tady v té tenké variantě. Je to kolem 80-90 gramů na metr, takže je to opravdu tenoučká látka. Je hrozně příjemná na nošení, je velmi elastická v obou směrech, ale špatně se s ním pracuje. Nicméně, pokud to máte vyzkoušené, že stroj vám bambusový úplet šije hezky, tak můžete využít určitě. Další variantou z těch přírodních materiálů je viskóza. Tady mám 3 druhy viskózy. Podíváme se třeba tady na ten. Je to viskózový úplet a to znovu je gramáž přibližně jako ten bambus, kolem 80-90 gramů.
Když se podíváme přes světlo nebo třeba směrem k oknu, tak je vidět, že ten úplet je tenoučký a trochu prosvítá. Zase na spodní prádlo ideální, pruží v obou směrech, ale hůř se s ním pracuje. Hodně se táhne a hodně ho stroj vcucává do sebe, takže záleží, jestli ten stroj vám to šije nebo nešije. Pak se samozřejmě viskozový úplet dá sehnat i v malinko vyšší gramáži, ale nebývá to úplně často. To je takhle. A je to hodně podobné té tričkovině, bavlněnému úpletu. S tím už se šije líp, není to zase tak tenoučká varianta, ale dá se použít. Potom vám ukážu tady látku, to je moje oblíbená. A to je Ponteso, Punto di Roma, tady to konkrétně. Je to viskozový úplet, který je relativně silný, relativně pevný, nicméně pruží v obou směrech. A velkou výhodou tady toho úpletu je, že má krásné střižní okraj. A to vlastně jak po niti, tak v té šířce i různě v diagonálách nebo křivkách. Takže se tady ta látka dá krásně využít na nějaké, nechci říct bezešvé, ale na nějaké neviditelné varianty. Tak, když jsme u těch neviditelných variant, tak se přesuneme k umělým materiálům. Tak, tady hned na vrchu mám prémiový funkční úplet. Tady to je nepočesaná varianta. Výhodou toho úpletu prémiového funkčního je, že opět pruží hodně vlastně v obou směrech. Takže se dá využít třeba i na plavky. A stejně jako to bylo u toho Pontesa, tak má krásné střižní okraj. Takže pokud vám nevadí umělé materiály, tak na nějaké ty neviditelné varianty můžete použít i tenhle ten funkční úplet. Tak, tady to je klasický standardní sportovní úplet. Opět pruží v obou směrech, v délce trochu míň, ale pořád. A tím, že je vlastně jednostranný, tak já už ho na ty bezešvé nebo na ty neviditelné varianty nedoporučuji, protože tady to je hezky vidět. Ten okraj má tendenci se kroutit, nikam se stáčet. Takže vlastně, kdybychom si takhle střihli ty kalhotky a nějak ten okraj nezačišťovali, tak kromě toho, že se nám to tady vlastně bude vytahávat, tak se nám to bude i rolovat. Takže to není úplně vhodné na neviditelné varianty, ale na nějakou klasickou variantu s lemováním určitě se dá použít. Tak, tady je taky sportovní úplet a ten je na první pohled velmi podobný tomu Pontesu. Je to podobná gramáž, podobná elasticita a opět má krásné střižní okraje. Ve všech směrech, vlastně i v těch obloučkách. Takže na tu neviditelnou variantu ideální. Tak, další materiály tady mám. Funkční tričkovinu a Microfresh úplet. To jsou materiály, které se použít dají, ale už je nepovažuji za úplně vhodné. A to z toho důvodu, že funkční tričkovina je velmi elastická v šíři, ale po délce nepruží vůbec. A stejný problém je i tady u toho Microfreshe. Když se na to podíváme, tak v šíři pruží hodně, ale v délce vůbec. Nicméně dá se použít, ukážu vám za malou chvíli jak. Tak, stejný problém jako u toho Microfreshe, u té funkčního úpletu, je tady ten bio úplet. Je teda bez příměsi elastanu. Na první pohled vypadá úplně krásně právě na spodní prádlo, ale tím, že tam nemá ten elastan, tak v té délce nepruží. Tak, další materiál, který by se vám mohl zdát jako vhodný, ale není úplně nejlepší, je žakárový úplet. Tady je žakárový úplet barevný, tady je žakárový úplet jednobarevný a v podstatě ty vlastnosti jsou stejné. Aby ten vzor, který tam vzniká, aby vůbec vznikl, tak je vyplétaný, není to tištěné. Takže jednotlivá vlákna při tom pletení se v podstatě střídají a vyplétají ten vzor. No a díky tomu vlastně ten materiál ztrácí na elasticitě. V té šíři ještě poměrně elastický je, ale v délce vůbec. A to jakože se nehne ani o milimetr. Takže to není úplně vhodný materiál, ačkoliv ho najdete mezi úplety, tak spíš ne. Stejný problém je tady u té jednobarevné varianty, kdy prostě, aby ten vzor nám tam vznikl, tak znovu se tam střídají nějakým způsobem ty smyčky. Je tam takové určité pravidlo při tom vyplétání, že v šíři jakž takž pruží a v délce minimálně. Takže to není úplně vhodný materiál.
Tady vám ukážu ještě poslední látku. Je to opět úplet. Je z příměsí elastanu, je to modal. Takže moc příjemný materiál, ale zase v šíři pruží docela dobře a v délce téměř vůbec, ačkoliv má v sobě ten elastan. Takže třeba při nákupu přes internet těch látek je to tak trochu sázka do loterie. Pokud máte materiály, které jsou osvědčené a víte, že pruží po všech směrech, pak to problém není. Ale pokud chcete vyzkoušet nějaký nový materiál, pak doporučuji buď si koupit nějaký malý kousek vzorek, abyste si to vlastně mohli oskoušet, zjistit opravdu ty vlastnosti té látky, anebo nakupovat v nějakém kamenném obchodě. Tak z těch materiálů ještě samozřejmě lze použít nějaké krajky. Problém je v tom, že se špatně schání. Tady je třeba krajka, která je elastická, ale je poměrně silná, takže na to spodní prádlo není úplně vhodná. Pak samozřejmě jsou krajky, které už jsou jemnější, ale většinou jsou vlastně v těch pruzích. A ty pruhy bývají poměrně úzké a z toho prostě ty kalhotkové díly nevystříháme. Poslední věc k těm materiálům bych ráda řekla použití jehel do toho šicího stroje. Protože šijeme s pleteninami, tak se předpokládám, že budeme šít vlastně se stretchovou jehlou. Ta stretchová jehla, na první pohled vypadají všechny ty jehly stejně. Ta stretchová jehla ale má vlastně zaoblenou tu špičku nebo ten hrot. Takže když prochází tou látkou, tak ona nám nenatrhává ta elastická vlákna. Pokud bychom použili klasickou univerzální jehlu, tak ona nám natrhá ty vlákna a při tom nošení se pak vlastně kolem těch švů dělají takové malé dírky. Takže na ty všechny úplety doporučuji tu stretch jehlu. Jedinou výjimkou je ten sportovní úplet a ještě pak třeba ten microfresh úplet. To jsou pleteniny, které jsou extrémně hustě pletené. Je poměrně těžké vlastně tou jehlou prorazit tu látku. Takže kdybychom používali tady tu stretch jehlu, která má ten kulatý hrot, tak ona nám bude tu látku, ta jehla vlastně při každém průchodu jakoby zastrkávat dovnitř do stroje nebo do spodu toho spodního podavače. Takže tady na ty dva materiály, v podstatě na všechny materiály, to sami pak už musíte poznat, jak vám ten stroj šije. Doporučuji používat úplně obyčejnou univerzální nebo standardní jehlu, která má ostrý hrot, takže tou látkou potom hezky projde.